Okej, Velký trej, protiva, lesný přístrach. Okej, hned co vstánu, dostanu ráno. Naučil se v tom chodit, to je důvod, proč píče a vstánu. Začal s music, jenomže neprosím o vybavení mámu. Radši počkám si na lové ve studiu na štíhlým kaptánu. Že mi to nejde píčo, že bych měl přestat, opakuju furt dokola. Lidi jako já jsou jedi ze staré, nás nenaučí škola. Že jsem malej zvrt, že si nedám říct a že mi chybí i výchova. Řekni mi, co mám dělat, nechci být jako sedět jenom doma. Sedět jenom doma. Hej. Okay. Když mi tolik výchova, řekni, co mám dělat a jakže to mám podat. Tolik hladových zpráv od typu, že by mě chtěli pobodat. Tak řekni, jakže se mám chovat, nevyhýbám se, ani se nešel schovat. Teď musíš pamatovat, nobody better than me. Ty nehraju na sávka ze Smíchova, nikoho tady nedysím ani si nedělám srandu. Stačí mi jeden pokus a ty zas u mě píčo klesaš ke dnu. Dal se si jaký rozdíl, říkám ti, že já se zvednu, do majku jednu. Zatím nejsem v topce, dej mi tak krok na koncert tobě naběh.